Čau, tady Cedric. Vítejte na YouTube kanále e-shopu Gengar.cz. A dneska mám pro vás naprostou lahůdku. Otevřeme si totiž nejnovější Extended Heroes. Než se k nám dostanou ETBčka, booster bundly a tinky, máme tady tyhle dvě krásky. Čeká nás tedy 5 parádních balíčků a doufáme v Gutpack. Než ale začneme, hoďte like a odběr na YouTube kanál e-shopu Gengar.cz a my jdeme na to. A začneme tady s tou krásnou kolekcí, kde nás čekají 2 boostery, krásná coina a Tangela promokarta. Pojďme se do toho postupně dostat. Zde zmiňovaná coina, velmi pěkná do sbírky. Tangela velmi v pořádku, moc pěkná. A booster číslo 2. Tak jo, jeden si odložíme a jdeme na to. Extended Heroes se tady otevřít opravdu luxusní karty. To se musí nechat. A hlavně může tady být i Gutpack, což znamená hit za hitem. A jak jsme na tom my? Krásný Charmander, následován Psyduckem a Clefable. A my jsme zvědaví, co bude na konci. Pojďme, dobrá. Tak, teď nás zajímá samozřejmě balíček číslo 2. Krom zmiňovaného Gutpacku, tam jsou taky krásné zlaté karty. Takže i to by se nám líbilo. Samozřejmě těch artů luxusních je tam vícero. Na druhou stranu taky třeba zmínit, že se spousta karet opakuje z předchozích edic. Ale dobrý den! Krásný Rotom. Ale že to bylo jako 3. karta, to je zvláštní. Kartrik byl správně. A jdeme na kolekci číslo 2. Tady máme podle všeho luxusní samolepku, která by měla i něco málo vydržet. Nejedná se prý o obyčejnou samolepku, ale může se lepit i na noťaz a podobně. A prý nezanechá žádný skvrny, takže dobrý. V pořádku, jak by řekl Horst. Takže tady máme tentokrát 3 boostery, zmiňovaná samolepka, vidíte, krásně to vytáhnout a lepit kam se vám zachce. A další promokarta, tentokrát Gastly. Tak jo, a my si jdeme pro ten Gutpack, a nebo toho zlatýho Charizarda. Tak jo. Začínáme s energií a jedeme. Nenapínej nás, Cedriku, zajímá nás, co je hlavně na konci či před koncem. OK. Dobře. To není úplně zlatý Charizard, ale i tak moc pěkné. Jdeme na 2. Pokud se do ní dostaneme, ano. Už tam lezu. Lehký kartrik a jdeme na to. Nazdar Odyši. To víte, já a 151. No jo, Charmeleon. Už nám chybí jen ten Charizard. Kde je chlapec? Ale ho. To je dobrý. Tak jo. Co tady? Last Pack Magic? Držte nám palce a během toho hoďte odběr na YouTube kanál Gengaru. Já už se tam postupně dostávám a věřím, že tady něco pěkného padne. Tak co? Co tady na nás číhá? Dobře, tak to je ale luxusní art, to se mně líbí. Wow.
Tak, co říkáte na dnešní jízdu? Jak se vám líbí Extended Heroes? Napište mi to do komentářů a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se hezky a čau.